velmi rychle. Dovolím si tři otázky, poprosím stručné odpovědi, pokud to půjde. Otázka první. Čína a exit Fedu. Něco, o čem se zas a znova mluví v poslední době i kvůli možnému utlubení těch stimulů ze strany americké centrální banky. Rozvíjící se trhy jako celek padají, respektive je na ně vyvíjen tlak. Jak to vidíte vy? Bude to tvrdý direkt pro Čínu a spol, až Fed skutečně utáhne šrouby? Já si nemyslím, že to bude tak rychle, to utahování těch šroubů. Myslím si, že trhy jaksi přehlížejí to, že tam v těch vyjádřeních šéfa americké centrální banky, tak aspoň jsem zaregistroval takový podmiňovací způsob a že tam je velký prostor k tomu, že se třeba zastaví ten program toho odkupu těch dluhopisů za nějakých podmínek, že ty hranice, který vlastně zmínil, nejsou jednoznačný kritéria, ale jsou prahem pro to, aby se o tom začalo přemýšlet a že vlastně ten obrovský majetek a ta obrovská rozvaha a množství cenných papírů, který nakoupil Fed, tak vlastně znamená, že taky z těch cenných papírů bude brát nějaký úroky a pokud se dobře pamatuju, tak tam byla myšlenka, že je bude znovu reinvestovat, to znamená, že bude nakupovat vlastně z těch jako kupónů. Takže ten proces si myslím, že bude o něco menší, než jak to vnímali trhy. A současně si myslím, že ten faktor toho Fedu a tady ta kauza, takže budou pořád ještě citlivé, že Fed při každé příležitosti bude chtít ty trhy vyděsit a že na úkor toho Fedu se opomíná, řekněme, ten vývoj v Číně. Takže v uvozovkách tyto přeženu, ať se děje cokoliv v Číně, takže to bude teďka trochu ve stínu toho Fedu. Tak to nebyla jednoslovná odpověď. V pořádku. Otázka číslo dvě. I s ohledem na to, co jsme zde už zmínili, sázíte vy teď přímo nebo nepřímo na Čínu? Nebo je tu něco, na co byste si případně vsadil? Ono už to trošku zaznělo. Já neumím přímo, pro mě prostě je tam jazyková, kulturní bariéra a nejsem tam fyzicky přítomen. Čili sám za sebe nedokážu a proto taky nejdu do investic, že bych hledal v Šanghaji nebo v Singapuru nebo kdekoliv ten správný titul a tam investoval. Druhá věc je, že mám pocit, že nejsou vyčerpány možnosti na klasických trzích, ale pokud zůstaneme u té participace na té Asii nebo na té Číně, tak pro mě je důležitý sledovat, jak která společnost, když si vybírám ten titul nebo ten sektor, to může být třeba Philip Morris International a tak dál, je živen tím asijským trhem nebo tím čínským trhem a i s ohledem na to si vybírám. Když ten Volkswagen má nějaké plány, které se mu prostě daří v té Číně, tak je to pro mě i z tohoto hlediska zajímavý titul, byť mu klesají třeba prodeje o 7% v Evropě. Jako příklad to uvádím. Takže nepřímo prostřednictvím titulů, které jsou domestikované tady v Evropě nebo v Americe a já o nich mám dostatečný počet informací v relativně standardní formě, tak jak to předpisují kapitálové trhy. Tak to je pro mě jakoby zajímavější nebo ta reálnější cesta. Otázka třetí, asi do určité míry už jste ji zodpověděl, jak by český investor měl nebo mohl investovat do Číny nebo sázet na Čínu? No, my jsme tady zůstali jenom u těch akcí, dokonce u jednotlivých titulů, ale samozřejmě český investor má možnost jít i přes investiční fondy nebo podílové fondy. Má možnost vlastně se účastnit i těch komoditních různých ETF a tak dále. Jsme se tady bavili o tom, že určitou měrou komodity a ceny komodit ovlivňuje i ta spotřeba v Číně. Takže ta nabídka nebo ty vazby, až si ať vědomé nebo nevědomé, nebo zřetelné na první pohled nebo nezřetelné, tady jsou a i českým investorovi si myslím, že se nabízí vlastně možnost nějakým způsobem. Dokonce je to nutnost, je vystaven tomu, aniž chce, i když si koupí to NVR-ko, nebo možná bychom se divili, že jsem vynechal nějaký titul na české burze. Ještě jeden jsem měl připravený, ale mě nenapadá jako příklad. Možná se ten Philip Morris, třeba Unipetrol. A možná, nebo spíš mi napadl Philip Morris, ale ne Philip Morris ČR, ale Philip Morris International se sídlem v Londýně, který vlastně zastřešuje nebo dělá tady tu teritorii. Pak je ještě jeden v Americe, který má teda to americký teritorium. Jo, protože když si vezmete, že tak vlastně budoucnost Unipetrolu do značné míry je ovlivněna právě tím, jestli Rosněv teď podepsal kontrakt, oznámil to pan prezident Putin na Petrohradském fóru,
prostě kontrakt na 60 miliard dolarů, tak to určitě nějakým způsobem ovlivní dodávky třeba i do střední Evropy a to je věc, která patří k určitě k těm hodnototvorným faktorům. Ale možná ještě jenom jednu maličkost, co je tady v Číně pěkné na té šanghajské burze, to doporučuji každému navštívit. Mě fascinuje, že většina burz většinou má souboj medvěda s býkem. Na této burze najdete jenom býka. Sochu býka. Jo, to je takové opravdu příznačné pro ten optimismus, protože oni mají ten pocit toho momentum Číňané a vědí, že i když se to bude jako nějakým způsobem volatilně vyvíjet, tak to, co je dopředu, je bík. Já se zeptám a poprosím skutečně jenom jedno, čili bík nebo medvěd. Když teď v tuto chvíli řeknu Čína, řekl byste za sebe bík nebo medvěd? Já bych řekl velká volatilita. Já. Pane Hromazy? No, já bych řekl to též. Lehce medvěd. Lehce medvěd.